Co třeba nějaká myšlenka zúžení nebo uzavření extraligy do budoucna? Tak uzavření nepřipadá v úvahu. My máme vlastně smlouvu o spolupráci s Českým svazem ledního hokeje, kde vlastně my jsme se zaručili, že extraliga bude průchozí, nebo minimálně tam bude baráž, že to nebude uzavřená soutěž. Plagy, jaký je tvůj pohled na baráž? Protože ty jsi si zahrál s Kladnem. Myslíš si, že je správně nastavená? Těch 40 dní čekání rozhodně není příjemných pro ten extraligový tým. Co jste dělali 40 dní? Trénovali, no. Trénovali, samozřejmě tam byl nějaký výhoda toho, že vlastně Pardubice mají Bčko, Hradec má Bčko, tak ty drželi kluky nějak v tréninku, takže nějaká taková zápasová rutina tam proběhla, ale není to úplně moc, nemyslím si, že to je úplně k něčemu je.